Tak schválně. Lidé, lidi se mě tady ptají, kdy si myslím, že by mohlo přijít k nějakému jako prolomení něčemu zajímavému na frontě a tak dále. Takže jsem si řekl, že by možná stál teda za to skutečně tady natočit, natočit, co se vlastně děje na té frontě a tak dále. Jestli tady máme nějaký, nějaký věci, které by indikovaly, že se bude dít něco zajímavého nebo že přijde něco velkého. Takže začneme asi tím úplně nejzajímavějším, což je prostě Bachmut. Tady máme Bachmut a Bachmut je skutečně jako to uh, momentálně nejaktivnější, co kde se skutečně něco pořádně děje, kde se, kde se bojuje na různých pístech a tak dále. A. Tady, tady, skutečně jako dochází k tomu, že vlastně došlo k nějakému prvnímu prolomení města, došlo k nějakému prvnímu prolomení města, kdy byly, byly právě, jak si můžete všimnout, vlastně tahle ta šedavá zóna ukazuje jako místa, které nejsou pod kontrolou ruských sil, ale můžou tam právě docházet jako k různé ty boje což je takový komplikovaný, protože to je, ono je to do nějaký míry jako území nikoho, no man's land, děkuji přesně takhle, A protože, takže to znamená, že občas tam vidíte prostě ukrajinský síly, občas tam vidíte ruské síly, jo, kdo se nás pokouší tlačit, kdo se nás pokouší zabrat tu taktickou pozici. A ovšem, bavíme se tady o tom, že prostě, bavíme se tady prostě o tom, že tady jsou posílený, tady přišly posily z Hersonu, tyhle ty posily neustále jako se snaží, snaží se to rotovat, aby tam byli neustále jako čerství vojáci, aby, aby, drželi borálku tak nějak jako prostě na, na, vrchu a budeme předpokládat, že něco podobného dělají ruský síly, když nemáme tyhle ty informace nezbytně a Prostě ano, dostávají se jako k městu, ale je to prostě, je to zdlouhavý, je to zdlouhavý, je to zdlouhavý. A z tohohle hlediska se právě nejvíc řešily věci, jako jestli tady Pitgo rož... jestli by právě jako nemohli jít tady z toho uh, z ty jak se to jmenuje, sakra. Já, já jsem neschopný, teďka se tady kouknu rychle na ten Bachmut, to sakra. Kde máme ten Bachmut? Já ho vždycky ztratím, jsem neschopný tady. A ne, to nebylo, to bylo, jo, Soledar, Soledar byl to důležitý město, už jsem se tady pletl. Tak, uh, že Soledar, se právě spíš předpokládalo, že by, že by, možná jako mohli ruský síl zautočit spíš na ten Soledar, tu chvíli by dost, získali prostě lepší, lepší kontrolu a byli by schopní možná přesunout, jako pře, přestřihnout v podstatě zásobování a tím způsobem, s tím způsobem uh, umožnit prostě uh, obsazení toho města mnohem snadněji, což se momentálně neukazuje v žádném případě. Takže jako to, co, to, co takže tady neočekáváme prostě nějaký k skolabování těch lidí Jo jestli tady něco uvidíme V žádném případě to neznamená, že jako Bachmut Bude držet do konce existence A to město nikdy neobsadí. To město můžou v pohodě někdy obsadit Ale jde o to, že ho budou obsazovat Tak jak vidíme v tuhle chvíli jo, Tak jak vidíme v tuhle chvíli, což je v podstatě, že Jo jako Jo prostě tohle no Takže jo, Což, což není zrovna jako extrémně rychlej Rychlý proces, jak si můžete všimnout prostě, když, když tady tohleto tady tohleto trvalo v podstatě 20 dní jo, aby se to posunulo o dva kiláky. takže co to znamená, tady bych rozhodně neočekával nějaký rychlý prolomení linie uh, jak odsaď, tak prostě tak ze strany ani Ukrajinců, že by prostě udělali nějaký protiútok a získali by kontrolu tady nad větší částí tohoto taky nepředpokládám už jenom kvůli tomu, že v podstatě se mnohem víc vyplatí aby to město dobíjeli Rusové dlouho jo, ono se v podstatě fakt jako Ukrajinským silám, pokud nejsou schopní vyložitě udělat protiútok, kterým by vyloženě za, zatlačili celou tady tuhle věc dozadu kompletně, tak se jim víc vyplatí prostě bojovat v tom městě, protože ten boj v tom městě mají maj, maj výhodu, protože brání to město a bránění města je prostě, bere se, že tam člověk musí mít vždycky výhodu nějak pětku jedný. Takže. Jak říkám, hele, tady u Bachmutu bych nečekal žádný rychlý prolomeň. Můžeme se posunout teda dál. Tady je to mnohem zajímavější, svatové. Tady uh, skutečně uh, je prý nasazený větší množství ukrajinských sil, které by mohly indikovat, že tam může dojít k nějakému uh, útoku. A Momentálně, i když se koukneme jako dlouhodobě, tak můžeme vidět, že prostě tady, tady taky dochází k postupnému zabírání nějakých pozic. Uh, je to taky docela dost pomalý a to je především kvůli tomu, že právě ruský síly uh, docela často protiútočí. Takže používají tady útoky na tyhle ty, různé pozice a uh, ty, ty protiútoky a nezbytně nejsou takový to, jako že by, že by prostě se snažili zabrat nějakou, nějaký místo, je to spíš držíte toho nepřítele, aby nebyl schopný se pořádně sformovat do něčeho efektivnějšího k tomu dobrému útoku. Jo, takže ten ne každý, ne každý útok, o kterém slyšíte, je ve skutečnosti jako útok-útok. Některé útoky jsou průzkubný, což v podstatě jenom vlezete někam, necháte po sobě párkrát vystřelit, abyste viděli, kde jsou ty palební pozice a stáhnete se. Některé útoky jsou jenom o tom, že prostě uděláte párkrát, vystřelíte, zkusíte, jestli náhodou ta obrana nepovolí, hodíte nějaký dělostřelectvo někam a tím v podstatě zaměstnáte ty, co tam jsou a nedovolíte jim se skupit do něčeho útočného, protože neustále prostě udržujete nějaký tlak. To, co se právě teďka, to, co se právě teďka tam děje, tak jako byla ty vlny, ty těch v podstatě útoků, který mají zdržovat Ukrajince a aby nebyli schopný prostě udělat nějaký solidní, solidní protiútok. No ovšem, co jsem slyšel, tak momentálně, momentálně by mělo docházet k tomu, že začíná, že tady, tady někde v tomto území se seskupuje větší množství ukrajinských sil a spekuluje se tedy o tom, spekuluje se tedy o tom, že by, že by zautočili v podstatě, v podstatě tímhletím směrem, hlavně tady na tu, na tu, novou tarasivku, dokonce se mluvilo už o tom, že v té nové tarasivce byly viděný ukrajinský síly asi den před, jako zpátky den, a že, jakože, že něco potenciálně, potenciálně se tam dělo, a že kdyby se dokázali dostat, dostat dál a dostat v podstatě, že kdyby dokázali prolomit tuhle tu linii, je tam potenciál, že by dokázali prolomit, že by se dost, dokázali dostat sem, čímž by mohli docela zásadně ovlivnit zásobování do svatové. Takže jakmile by o, omezili to zásobování do svatové, a, tak by mohli, mohli protože ta, ta obrana je především tady ta obrana je prostě koncentrovaná především tady, takže kdyby prostě ovlivnili tohle, tak by, tak by mohli potenciálně začít obkličovat uh, svatové, což by, což by, uh, mohlo znamenat v podstatě rupnutí tady této tý části liny. Takže tady, tady by k něčemu mohlo dojít. Jo? Tohle, to si myslím, že je docela dobrý, dobrý prostor, u kterého hovořit, že tady by se mohlo něco potenciálně zlomit, avšak Jestli v tomhle týdnu, jakože v tomhle tím myslím příští týdnu, anebo jako já si myslím, že pokud něco přijde, tak by to mělo přijít tak jako po Vánocích, po novém roce spíš. Jo, takže jako nemyslím, že, že, teďka něco uvidíme. A další věc, o který se spekuluje, tak je samozřejmě můžete vidět, uh, můžete velice, velice, jako když, když vezmeme tady tohleto celé jako jednotou frontu, tak v první řadě, o čem jsme slyšeli, takže z nový kachovky se neustále stahují ruský vojáci. A v podstatě je to kvůli tomu, že ukrajinský dělostřelectvo je docela dobrý, je schopný kontrolovat na ten prostor a v podstatě není to moc populární tady být v tomto prostoru, takže se stahují do jiných, jiných, měst, ale dá se to bránit v relativně malém počtu, jako protože to je, to je strašně jako koncentrovaný místo, takže dá se to první bránit v relativně malém počtu, takže tady nemůžeme čekat velký prolomení. Můžete si pak všimnout taky to, že Melitopol je dozhlášený jako odstřelovaný. Ta vzdálenost je, když si tady dáme pravítko, když si tady dáme pravítko, tak uvidíme, že v podstatě Melitopol je vzdálený 75 kilometrů. 75 km od ukrajinských pozic, což v podstatě znamená, že je to na Gimler, uh, Gimler raket z toho, z, z Himarsů. Takže Himarsy dokážou dostřelit sem a zdá se, že střílej tu a tam. Takže to samé tady platí i jako Tokmak, ten taky doká, do, dochází docela k odstřelování silnému, a na různých ještě místech, kde právě jsou zásobovány a zase spekuluje se o tom, že se koncentrují, že se koncentrují ukrajinský síly jednak v tomhletom bodě a následně tady v tomhletom bodě ještě, že se koncentrují a že by tady mohlo dojít prostě potenciálně k prolomení k prolomení tímhletím směrem teda na Miliotopol anebo k prolomení tímhletím směrem na Mariupol což zase to, co se v podstatě říká, že jakmile by se Ukrajinci dostali k Volnovacha, tady tohle to Volnovacha, tak, tak vlastně mají, mají zabraný ten Mariupol. Jo, protože jakmile by, jakmile by, jakmile by, usadili tohleto, tak prostě železnice, železnice začne mít trošičku problémek a samozřejmě tady tenhle, tady tenhle, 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 tenhle ta dálnice je další, další, docela důležitá, důležitá část a v tu chvíli to zásobování tady by začal být velký problém, navíc by se dostaly navíc by se dostaly ty síly prostě na dobrý zase dostřel, tady máte prostě 53 km, což znamená, že už že už můžete docela v pohodě pálit právě Hybarsema v té pozici. Takže pokud se něco očekává, pokud by mělo dojít k nějakému prolomení, a dlouhodobě tak, bys, tak z největší pravděpodobností se nejvíc hovoří o tom Melitopolu. Ten Melitopol je, jakože kdyby tady mělo dojít, tak by to bylo Melitopol, ale nejvíc očekáváme asi spíš útok tady svatové svatové s tím, že by se šlo z týlaté strany. Takže to je to, co se očekává. A k tomu prolomení, kdyby mělo dojít, tak by to mělo být v lednu. A ten největší problém, co já vím, tak tady zase, tady, tady velký problém je v tom, že, že je tady relativně teplo že je tady relativně teplo, to znamená, že situace je prostě stále zabahněná a tak. A to samý v podstatě tady, že je tady až ještě moc teplo na to, aby se prostě postupovalo s podporou prostě těžké techniky. Takže tam teda. Ta to, je, to je, ta situace, jaká je, takže jestli můžeme očekávat nějaký jako prolomení, jak říkám, já bych, já bych to neočekával tak do toho ledna, minimálně. A jako zabrání Bachmutu může k tomu dojít, ale bude to trvat dlouho stále.